Kondor Moonstalker je docela zajímavý nůž. To velký outdoor. Tohle ostří horní je falešný, ale usnadňovalo by bodání určitě. Velice příjemná rukojeť. Pohodlná. Ocel 1075. Je tady ten takovej Scandic Convex. Lehce do čočky, ale nebyl by problém ho přebrousit normálně do Včka, do toho Scandy. Zajímavý je hlavně tím, že má ještě jednu verzi. Ta se jmenuje Moonshiner. Ta má dřevěnou rukojeť, nečerněnou čepel. Neříkám leže leštěnou, protože u Kondoru leštěj snad jenom to ostří. Jinak je to takový hrubší. A má kožený pouzdro, tady je nylonový. Není nijak těžký, i když svoji tloušťku má a ta 1075 bude hodně houževnatá. Hezký detail je to. Ty nečerněný hrany. Je tak vyvážený, že si myslím, že by se s ním dalo i delší dobu sekat něco lehčího, jako roští, nějaký křoví, liány atd. Takže je napůl použitelný jako mačeta. Zároveň jako outdoorový nůž.